Dámy a pánové, Lázaro je zde. A dneska pro vás mám takovou věc. Nevím, jestli jste si to stihli postřehnout, ale na internetu, hlavně na Facebooku, teď vyskakuje každému druhému člověkovi tahle hra, že můžete jít na Kickstarter a podpořit jí. Mělo by to být něco jako Factorio, ale řádně kostičkovaný. Je tam i hratelná demo verze, kterou si můžete stáhnout. Tady to vidíte, něco, nějaký věci tam jsou. A já jsem si ji stáhl na doporučení Saláma, aby jsem se na ní podíval. Tak jdeme na to. Máme play tutorial. A ještě jsem měl dát settings. Zvuky? A, slyším zvuky. Tak, OK. Co tady? Dobře. Grafika je docela vtipná, VSAD jsou pohyby. Je dobrý, je to v Unity Playeru naprogramovaný, to je taky docela zajímavý. Zóna žlutá, no to jsou věci. Vůbec nic tady je. Tak moment, tak schválně. Kombat. Tak to nechceme ani o kombatistu. To je nějaká torčka, tak moment. To asi bude trošku na díl, než to pochopím. Hlavně to mám. Tak, seký stromy. To asi bude chtít trošinku o tom. Nejdřív zjistit, co a jak. Dobře. Máme net nějak myší na nějaký objekt. No tak jo. Jsem čekal, že to bude jenom takhle pravým čudlíkem. Očividně ne. Takže moment, já to nejdřív zjistím a pak vám hned budu pokračovat. Haha! Jsem na to přišel. Takže je to tlačítkama. Zmáčknu M-ko a oni tady začnou farmit ty věci. A teď můžu takhle to rušit. C-čkem je rušení, cancel určitě. A čekat, tady F-kem je nějaká farma. Tady něco se stromama. Mě zajímalo, co to je. Schválně, jo. Postavíme to tady. Tak. Zde tady válí. Jo, ale já nemám žádného farmáře. Tady si takhle určujete, co ty lidi dělají. Já dáme dělají všichni všechno. Potom nemusím přemýšlet. Asi velikost čtverečku znamená, jak dobrý jsou v tom. Mhm. Tak, tady už si něco děje. Ježišmarja, mám pocit, že hraju Minecraft. Tak. Takže. Tak, už to postavili. Teď se tady něco děje. A já bych chtěla něco postavit, nějakou budovu. Ale jak to mám dělat? Jo, aha, to se může... To se bude produkovat. Zajímavé. Dobře, takže dál. Potřebuji postavit nějaký baráček. Jak se tady sakra staví baráčky? Tady tím je to. Tady tím těžím. OK, takže tady ještě zrušíme tohle. To se mi nelíbí. Taky zrušíme tohle. A zrušíme tohle. Dobře, to nechci. Pravým čudlíkem, jasně. Kolečko myši nic nedělá. Tady musíme něco zrušit. Mám rajčata tady pěstovat. Rajčata jsou fajn. Tohle vůbec nevím. Nevím, bůh ví. Ale my potřebujeme postavit nějak domeček. Can be mined? Jo.
Drsný. V každém případě já chci postavit nějaký domeček. Sakrát. F1, C nejdřív. Tak, F1, dvojka, ne. Bčko, Cčko, Cčko, jasný, Bčko. No tady vůbec? Tady jakoby sice klikám, ale jakoby nic nedělám, zajímavé. Tak jak to udělám? Pauza. Production roads. Tak nic. Já chci postavit domečky. Domečky. Jo, aha. On může být tam, kde může být. Bakery, jo, tady ho přiřadíme do workshopu, ok. Ale jak postavím něco? O, sakra. Basic home. Woodlock. Z woodlocku se dělá basic home, no tak to chápu, jako to není nic těžkýho, ale... Co je tohle? Berries? Unload everything. Play. Tak. Musíme zjistit, jak si vyvolat nějaký konstrukční menu. Takže tady se to otáčí, to je docela roztomilý. Jo, kluci už to vynášej. To je zrušení, to nechci. Ty var, to mi nejde do hlavy. Jo, tady už, tam hele, už jsme tady pistol kitky, to je vtipný. Co to je? No, to můžu banknout, očividně, ale nemám kam. Oni to nesou do té lodě. Jsem to dělal takhle. Elkem. Tak jo, tak to vraťte do té lodě, jestli nevidíte. Elko ne, Elko. Potřebujeme přijít na to. Topre. Tady máme kliknout na tohle. Dobře. Unload the ship. Tak. Tak, unload the ship. OK, dobře, máme všechno unload, no dobře. Tak to všechno tady unloadneme na zem, jo? Kluci. A holky. Ship, všechno vyndejte. Oni nám to vysvětlí, jak máme postupovat. Tak, 10 věcí. Ale tady je tohle. Zrychlíme to trošku. No tak na ty nohy dělejte. Jo, v noci se nepracuje. Tak, už to nahoru, jo. Poslední věc. Výborně. Takže to bychom měli. Máme postavit bonfire. Jo, teprve teď se nám to otevírá, no tak to je trapný. A i když... Moment. Takhle je zrušení, tady to zrušíme. A postavíme ho jinde. Nemám žádný ořezka. Postavíme ho tady. Nejde. Nejde. Takže tady bude postavený bonfire. Tak šup, stav. Co je tady další quest? Create a mining task.
No jo, ale já už jsem všechno vytěžil. Jo, dobrý, zvládli jsme to. Máme postavit studnu. Máme postavit. Tak moment. Torčku nechceme, máme postavit studnu. Takže tady budeme farmaři, tak studna bude tady. Tak. Máme postavit studnu. Stockpile zone. Jo, pozor, nám se to tady nějak otevřelo. Aha. Tak dáme tady žlutou zónu, nevím, co to znamená. Create a stockpile zone. Stockpile. Food. Ne. Ne. Lazy home. Ne. Stone roady. Cesty. Bonfire. Takže máme někoho připař... Tak, lens. Někoho ke studně. Ke studni. Tady. Hop. Ty budeš teda u studny. Chce něco s tím budeš dělat? Jo, pozor, ale on se pro nářadí. Si nářadí. Prašť tohodle do hlavy, že už máš nářadí. Nebo co mu jde udělat? Tak asi nic. Cez stockpile. Tak, teď postavíme tuhle tu workplace. S tím budeme vůbec rozčilovat. Blá, blá, blá. Máme vytvořit, cože? Aha, už to chápu. To je trošku velký zásobování. Takhle. Aha. OK. Tak. A teď máme teda tady nastavit vodu. Neviděl někdo vodu? Vypadá. Vypadá takhle, jo. To bude tady. Jo. Tak. Šup. To je dobrý. Takže tady si uděláme i tady. Takhle. Tady si máme tady na dřevo. Tady si dáme na kámen, když už jsme se teda naučili. Takže wooden logy a tady bude teda dřevo, teda kámen. Takhle rok. Hele, kluci už tam nosej. Šikovný. Tak. Linknout tu velu, jo. A jak jako? Jak máme to udělat? Tady bude určitě nějaký název. Left click. A right click. Left click, right click. Aha. Dobrý. V každém případě jdeme těžit. Tohle vytěžit. Tohle, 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 tohle. Potřebujeme víc místa, takže tohle celý zrušte. To je docela prdel. Tak. Takže levej, pravej. Ne, to nefunguje, takže musíme si postavit zase tady tu zónu. Ne, ne, tady ne. Tady ne. Pravým čudlíkem to rušíte mimochodem. Tak.
problém. Tady jsou někde určitě, tady budou tomato. Strawberry dot. Machine party. Tak, odneste to sem. OK. Hej, kluci makají a dřou jako život. Hele, ale my si postavíme další strom, to další. Ale už radši budeme postavit podle tutoriálu. Máme udělat basic workplace. A co máme teda? Jo, máme linknout zase. Tady začíná být docela solidní zmatek v té hře. Tak, tak, to jsme udělali. Máme teda... Já tohle. OK. Co je tohle? Kytky jsme vyhárvestili, zajímavé. Tak, a jak jsem říkal, to skladování elkem, že jo? Uskladnit. Uskladnit, uskladnit. Proč tohle nejde uskladnit? To je drzost. Tak, dobře, to máme. Máme někoho na ten job, jo. Basic workplace. To je tohle, ne, bakery, basic workplace. Tenhle vypadá, že to umí velice dobře. Ty nebudeš dělat to, co neumíš. Ty budeš farmář. A ty budeš dělat tohle, že ty máš větší čtvereček zelený. No to je. To je prča. Tak, tady už se dělají. To, tady máme rajčata. Perfektní. Takže. Někdo se chce joinout do naší kolonie. Ale to je. Buchy. Nicméně, teda jdeme stavět. Tady je tohle. Tady někde je oheň. Tady je někde oheň, tady, tady. Takže my postavíme ten oheň tady. Ale my ho postavíme i tady. Tak, vysuněli. Hele. Nikdo tady není assignment. Dobře. To nejde. Prkyný, kvůli jsem to dělal na blbým místě. Tak, uděláme farmu. Zvětšíme. Jednu farmu chci. Nechci ji přemýšlet. Tak, a jednoho člověka přiřadíme. Asi taky na tohle. Jo, to bude, to dělají všichni. To je dobrý. Ale... Takže. Takhle a takhle. Doufám, že to bude dělat ty dřeva. Tak, OK. Takže se nám to tady krásně rozšířilo. Pořád máme tady někoho najít. Vůbec něco se po mně chce. Nevadí. Postavíme další a další bonfiry. Jeden tady. Jeden tady a jeden tady. Protože máme minecatý ostrůvek. Jo, to je vtipný. Neutrální ovce. Farmář to má na háku, teda jako... Jo, oni mu to teprve stavěj. Aha. Ten pořád schraňuje tu vodu. Tak, teď už se to objevuje. Šup, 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 šup. Počkat, šup, šup, znamená tohle. Hele, hele, tady něco je. No vidím. Až budeme mít vyhárvený berries, tak je můžeme rekrutovat. Super, no nic. Takže čekáme, čekáme. Šup, šup, šup. Třeba další berries. To
asi trošku změním. Tady borec dělá plaňky. OK. Takže borec dělá plaňky. Hele, další berries. Kde je ta vlajka? Ha, můžu je rekrutnout. Čau kluci! Jú, vy to máte věcí. No, proto teda jako potřebuju. Takže, máme naložit no hele, ale to je final objectives. Jo, dobře. Tak jdeme na to. Takže, co to tady píšu? Kameny. Máme počkat, co to tady je? Jo, to už je naložený nějaký wooden log, jo. A jak to, že vědějí, co mají nakládat? Co je tohle? Jo. Já se v tom vůbec nevyznám. Tady je unload everything. To nechci. Já chci naopak. Takže. Takže to nemůžu naložit. Takže za tady nahodím všechno, to nechci. Jo. Ale já chci něco naložit. Jak? No to je sice hezký, ale to já nechci. Já chci, aby to... A nejde udělat zase tohle, to nejde. Hop, hop, nejde. Hej, klikáme v život a nejde to. Že by to bylo tím elkem? Takže zmáčknete elko, označíte... Hele, přestaň! Takže zase, hele, elko. Že elkem se nadává do lodě. Dobré vědět. Takže kluci. Tady to zbořte, všichni, komplet. Šup, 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 jedu na ty nohy. Tak, tady ještě tohle, a tohle. Takže. Ještě tohle to prosím vás odevzdejte do lodi. Ještě berries, ok, tu o tady jich čau nějak hodně. Tak, berries do lodi. Tohle, to, takhle a takhle klidně nevadí. Tak, tak jsme na tom s lodičkou. Takže logy už máme, perfektní. Vodu budeme potřebovat. Takže už to chápu. Když to se tady takhle válí, jednou to označíte, tak se to přesune do toho... Do úložiště. Ale, když už tu máte úložiště a označíte to po druhý, tak se vám to přesune sem na lodičku. No ale že jim to trvá, co? No. Si dáme trošku střih.
Nebo oni to zvládnou. Ještě tady tohleto. Šup, to taky přeneste. Naštěstí na lodi je místa habaděj. Takže máte 500 místa na lodi, či se jdete v pohodě. Jsem zdravý, jestli mě ta hra už jakoby napíše, že jsem si to odzkoušel dostatečným způsobem a s bohem šáteček. Nebo ne. Nevím, jestli mě to dá nějaký druhý tutoriál. Ale video už je docela poměrně dlouhý. Co je tohle? Jo, asi jak dlouho to hraju. Moment, zkusím udělat tohle. A kolik lidí? Ty kráso, to je velký barák. Tak, loď hotová. Objectives mi zmizely. Aha. Tak to byl jenom tutoriál, dobře. Pořádku, takže já zase můžu všechno hezky krásně vyložit. A můžu pokračovat v hraní. Takže to je ono. Takže se jmenuje Kuby Factorio. Lidičky, to je Kuby Factorio. No, Factorium. Kuby Factorium. Vůbec se to nepodobá Factorio, který známe. Ne. A v pozdějších fázích hry, jestli jsem to dobře pochopil, tak by se měly tady být technologie, měly by se tady stavit další a další věci. Tady vidíte cesty. Je, hele, oni se staví rovnou. Jo, pane bože. To je vtipný. Hele, barák. Co tady je? Teď jsem ho asi vykopl. No, jsem ho vykopl. Škoda ho. Ale všichni by tam měli být. Vypadá to, že tady ty campfirey fungují na rozšiřování území. A v pozdější fázi hry asi budou... Nějaká šrajna. Stone bloky. No, to jsou věci. V pozdější... Hele, table. To bude tady někde. No, jasně. Tak postavíme stůl. No, ale v pozdějších fázích hry asi to vypadá, že by tam měly být faktorky, mělo by to být celý trošinku jako mechanizovaný. No, nevím. Osobně si myslím, že to vypadá jako takový Minecraft z vrchu. Osobně jsem toho názoru, že ano, mohlo by to najít své lidi, kterým se to bude líbit, ale myslím si, že spíš by to měl udělat na mobilní platformu, měl to dát do mobilu. Pane bože, to by bylo tak super, kdyby něco takového bylo v mobilu. No nic, nevadí. Jestli, pak dva jsou tam ubytovaný, nebo dva ještě potřebují ubytování, dva jsou jenom ubytovaný. Amatéři. No nic, lidičky. Můžete si to stáhnout, link budete mít v popisku, na Kickstarteru za 20 Eček, na Kickstarteru za 20 Eček můžete dostat jakoby přístup do alfy a vlastně celou hru. A jinak, když nebudete chtít alfu, tak za 15 Eček je tam alfa, nebo respektive takhle, není tam alfa, ale dostanete Steam key a pak na Steamu to budete moc... Budete to moci to přidat do knihovny a budete moci hrát na Steamu. Tady to vypadá, že... Ani nevím, co je tohle, to vypadá jak nějaká hlína. Ale... V každém případě, jako hraje to, vypadá zajímavě. Musím uznat, že mě to docela pobavilo, myšlenka takováhle. Je to roztomilý, ale Factorio je Factorio. Tak jo lidi, mějte se krásně a uvidíme se příště. Kdybyste náhodou nevěděli, jak mě najít, tak zde je můj Facebook, můj Twitch, YouTube jasný a dvě videjka, na která je nutno se podívat. Mějte se krásně, uvidíme se příště.